přišel navštívit. To jsou naši normální kadeckýho amštva. Tak kluci, a teď zkuste hodno, proč jsou tady kluci. Já byl, aby si vybrali návrh z masku. Výborně, takže teďko necháme kluky, ať si prohlídnou ty vaše nápady pěkně. Au. Ty vado. Tady je hodně. A to nějakýho českýho. Tak a na prvním místě se umístil tento obrázek. Havlik. A je to Matěj Havel. Kluk Jirka si to nechá udělat tady, to, co jsem mu nakreslil. Si to nechá udělat helmu a bude to mít celou sezónu za rytíře. Takže se na něj přijdeš podívat, viď? Tak ještě jednou zase stáváme. Tohle co jsem si vymyslel, a pak mi Anetka na tabletu ukázala helmu a Golmana a já jsem tam podle toho udělal tohle. A tu stříbrnou jsem si taky vymyslel.